Dobrý den, pokud se nudíte během karantény, tak bych vám rád doporučil internetový portál aerovod.cz, kde najdete velké množství filmů online ke zhlédnutí za příjemné ceny. Když se podíváte na tu stránku, tak vám vlastně nabízí velké množství filmů a já bych vám dneska chtěl doporučit Oscarový snímek režiséra Bong Joon-ho, který se jmenuje Parazit. Najdete ho buď tady přes nejsledovanější, nebo přes záložku filmy a potom najdete buď podle abecedy, anebo jsou tady sekce jako třeba Oscarové filmy, kolekce filmů, Oscarové filmy, tady a tam vlastně můžete zhlédnout všechny Oscarové filmy a pro dnešek teda snímek Parazit. Proč snímek Parazit? V čem je unikátní? To je film, který zcela unikátně vyhrál cenu za nejlepší film od Filmové akademie, Americké filmové akademie. Je to poprvé v historii Americké filmové akademie, co vyhrál tuto cenu cizojazyčný film. A je to z mnoha důvodů. Ten film předtím ještě vyhrál v Cannes. Ten film, myslím, skvěle snoubí jednak to, že ten film má uměleckou kvalitu, práce s kamerou, práce s výtvarnem, herecký výkony, všechno skvěle klape, ale zároveň ten film má velmi zajímavý divácký potenciál. U toho filmu se prostě nudit nebudete. Je to příběh o takový velmi chudý korejský rodině, která žije ve sklepním bytě a pomocí podvodu se jeden vlastně z dětí, syn z té rodiny dostane k velmi bohatým obchodníkům, kde začne vyučovat jejich dceru. No a postupně se do toho velmi bohatého prostředí infiltruje celá rodina. Takže rozhodně doporučuji a teďka už trailer. Já víči ažumáne IP time, amore gošatá, dudio. Wi-Fi to kngigo. O. 여기 있네. 쏟아지면 와이파이를 줄까? 그래도 그 돌멩이 때문에 부모님 얼굴도 뵙고 좋더라, 건강들 하시고. 이거 이거 없으셔도? 귀엽지? 네가 내 대신 얘 과외 선생님 좀 해줘라, 영어. 대학생인 척하라는 거야? 너 이 좋은 실력으로 왜 미대는 맨날 떨어지냐? 아이씨, 죽을래. 서울대학교 문서 위주 학과 뭐 이런 거 없나? 야, 이 기정이의 수석이 봐야겠다. 저는 이게 위조나 범죄라고 생각하지 않아요. 참으로 시 적절하다. 풀타임으로 수업 어떻게 하시는지. Is it okay with you? 성희는 완전 예술가 체질인데. 그래서 그런 건지 그동안 미술쌤도 여러 명 바꿔가면서 해봤는데요. 제가 사람 하나가 휙 하고 떠올랐는데. 진짜로 이상한 게 뭔 것 같아?